Svatební DJ Martin Bláha, DJ a moderátor na svatbu, firemní večírek, oslavu narozenin. Vybíráte budoucího partnera znamenitě. I já volím hudbu podobně. Vlastní zvuková a světelná technika, kompletní moderování vašeho dne, zábavný a doprovodný program. Telefon 777 630 015 nebo Facebook Svatební DJ Maky. Svatební DJ Martin Bláha. DJ vašeho kraje.